této branži jsem odjakživa a tak mohu říct, že ze všech čokolád, které jsem dosud ochutnal, je ta vaše bez debat, absolutně a bezkonkurenčně nejhorší. Jmenuje se Slupl Grosch, ten, co ho dabuju. A je to padouch, je to výrobce čokolády, který chce vystrnadit vonku, protože ví, že on dělá lepší čokoládu a že by ho připravil o kšeft. Tajně mlsal byste, jistě, my čokolády máme moc a moc a moc a moc. Jo, tady jsem se potkal s postavou Krutichvosta. Krutichvost, ani nevím, jestli ho tam někdo takhle oslovuje, ale to je strašně úlisnej podnikatel, který má asi velkou čokoládovnu a nějaký jako hodně nekalý úmysly. Tvořejí kartel čokoládový a nechtějí vonku pustit mezi sebe. Toč se náš čokostrofický. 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 Já se nepovažuji za muzikálového herce, ale oni navíc opravdu skvěle hrají, skvěle zpívají. Takže je radost dabovat dialogy, pro mě pak už trošku utrpení to naspívat. No, ale nechci jim to zkazit, tak dělám, co můžu. Já vždycky si vyčítám, že se nechám ukecat trochu. Má nad vámi cukr moc? Promiň, tam je nad váma? Počkej. No, pojď ještě. Máte jazyk mlsný, já tež, má nad vámi cukr moc. Co jsem měl možnost vidět, tak je to nádherný film a myslím, že stojí za to se na něj od poloviny prosince vypravit. Já uvažuji o tom, že na něj půjdu, protože mně připadá, že fakt skvěle hrajou, skvěle zpívají a že to má hrozně hezký žánr, že to bude milý pohlazení před Vánocema třeba.